Dneska se lidi stanu nepřekonatelným slizovým válečníkem. Máme tady totiž hru, která se jmenuje Blob Hero a v této hře budu takovýmhle slizem. No a s tímhletím týpkem já se budu snažit přežít určitý levely v určitých arenách. Samozřejmě jako vždycky furt se to neustále bude stěžovat, ale jsem reálně zvědavý, jak to dopadne i kam až se dostanu, protože ta hra vypadá velmi dobře. Připomíná mi to hry něco jako ve stylu Archero a podobně, ale vypadá to, že to je lepší. Pokud vám bude líbit a chtěl byste ještě tak pokračovat, tak samozřejmě hoďte like, samozřejmě hoďte odběr a když tak se dole v popisku videa můžete podívat na merch. Jdeme už na to, hned na začátku si musíte vybrat startovací skill. Máme tady na výběr ze tří a hned první, co je, tak je Blob Ball, druhý je Blob Worms a třetí je Frost Aura. Každý z nich dělá úplně kompletně něco jiného. Ten první je, že exploduje na hit. Ten druhý, ty nějaký ty červíci, tak je, že vlastně jakoby odtahujou enemáky od nás, což by mohlo být celkem fajn. Ale nebo tady máme samozřejmě Frost Aura, která vlastně kolem nás bude nějaká aura a ta neustále bude dávat damage našim nepřátelům, což možná by možná mohlo být lepší než tamto všechno ostatní. Takže pojďme si zkusit tady tu Frost Auru a vidíte, že kolem nás je taková malinkatá aura. No a jsem zdravý, jestli to teda nějak jakože pomůže. No uvidíme. Vidíte sami, že neustále teda dáváme damage kolem některých těch jako enemáků. Hlavně si musím dát pozor na to, abychom samozřejmě neumřeli. No a teďko si samozřejmě můžeme dát jakoby nějaký další skill, protože vždycky jako je to, že čím větší máte level, tak tím víc máte furt neustále skillů. A z těch tří bych to spíš asi viděl na ten damage reduction, aby jsme neustále teda jako nedostávali takovej damage. Takže doufám, že to teda jako nějak jako pomůže, protože jestli ne, tak jsme v hajzlu. Další skill, co to tady máme? Cooldown reduction, effect radius, anebo black hole? Kámo, to by možná bylo dobrý. Pojďme si dát tady tu černou díru, kámo, jo. Takže automaticky, teda jako černá díra se tady občas vytvoří, jo. To je docela cool. By the way, teď máme zase další možnost dát další skill a to bychom mohli dát tady ty blorby, který kolem nás začnou takhle rotovat a vlastně budou dávat neustálý damage jako by všem možným enemákům, což je mega dobrý. Kámo, další černá díra, pěkně, ok, co bychom teď mohli dát dál? Možná bych to viděl na ten blob ball, aby kolem nás teda, jo počkej, my vlastně jako střílíme teda jako nějaký blob, jo, ok, to je docela hustý. Zatím teda jako docela dobrý, ale teda jako teda těch životů už moc teda jako nemám, jo, což je docela dost napr. Potřebovali bychom teda dát nějakou regeneraci, health regeneration plus 1%, nebo tady můžeme dělat další frost auru, jasně. Ale tak já si dám asi tu to regeneraci těch HPček, jo, aby jsme se teda trošičku jako healovali, i když koukám, že teda počkej, tady mám dole heal, tak ten si vezmem. Tak či tak jako, ale máme teda HPček celkem málo, i když ne, teď už se zase doplnilo, dobrý, já jsem nevěděl, že můžete získávat ty hápka takhle jako samovolně, prostě všude možně. Ale další blob ball, pojďme samozřejmě sebrat zase další blob ball, kámečku, tam ta černá díra, počkej, já půjdu směrem k té černé díře, abychom získali právě všechny ty pointy, aby jsme mohli mít další level up. Kámo, kámo, těch už tady je, to je šílený, těch enemáku, a já mám zase opět totálně minimum HP, kámo. Vem si hapka, dobrý. Potřebuji level up, potřebuji nějaký pořádný věci. Nevím, něco co je jako random sebral, ne, jo, jasně, už kolem nás rotují dva tyhle ty bloby, takže to je docela nice, protože neustále to dává teda daleko větší damage než předtím. A hapka, nice. Tady dole koukám, že nějaká čestka, což tu bude za reklamu, nebo něco takový, abych se ani vůbec rádi nedivil. Cooldown tady je minus 1 sekunda, hele, je tam Frost Auru teda plus těch 5 damage, jo, to bylo být fajn. Oho, hele, jsem získal teda hapka navíc, takže skvělý, dobré, jo. Je, kámo, těch enemáků, ne, umřel. Tak to jsem teda docela podělal, no ale nevadí, máme tak či tak plus vlastně 20 coinů, takže skvělý a my se tím pádem můžeme teďko vylevlovat, aby jsme právě jako měli třeba, nevím, větší damage, větší loot, nebo větší hápka. Já bych to viděl na to, že bychom teda měli mít jako větší hápka, takže máme o 10% větší HPčka v tuto chvíli, jo. No a samozřejmě pojďme pokračovat dál, musíme teďko úplně kompletně od začátku, takže pojďme dát Chain Lightning, protože to je velmi dobré, protože když si tak vezmete furt neustále bude to střílet do někoho a vlastně od něj se bude odrážet k někomu dalšímu, což je velmi dobrý. Je fajn, že prostě furt neustále tady máte nějaký úplně totálně jiný, jakoby, jak to říct, útoky, jo, to je prostě fajn. Ok, hele, homing blob, tady bych mohl dát ty wormy. Ok, pojďme zkusit ty wormy, ty červíky. Oh, a to je dobrý, kámo, ty červíci jsou velmi dobrý. Ty jsem si měl dát asi už i minule, protože kdo to sakra měl vědět, že jo. Vidím teda tu frost auru v tuhle tu chvíli.
protože aspoň teda, když je někdo teda v blízkosti, tak aspoň dáváme mu teda taky damage. Ale damage s těma wormama, nice, pěkně, ty červíci budou dávat daleko větší damage, takže bychom teda měli daleko déle vydržet, to by byl fakt jako dobrý. Kámo, ale teďko si to docela jakože zandáváme, teda mě teda tak přijde, pojďme se na další frost auru, ještě dáme, budeme dávat daleko větší damage s tou frost aurou, kámo. Hej, ty upgradey teďko. Myslím si, že tady ten run bude velmi dobrý. Nižhle, počkejte, pojďme dát blob fall, jo, to jsme předtím vůbec neměli, takže evidentně jako budeme dávat teda nějaký jakoby útoky tím stylem, že neustále teda jakoby tady budeme střílet meteority, jo, to je hodně dobrý. Hočkej, chain lightning, pojď, dej ten chain lightning, kámo, to bude velmi dobrý, to ještě si upgradenuli jsme si, jo, hezky, tak doufám, že to za chvilku teda uvidíme. Oh, pěkně meteority, jo, mě má přijde, že vůbec jako nedostávám žádný jako damage na hápka, ty jo, docela hustý, a pojďme dát frost auru znova, ty jo, ještě větší damage budu dávat. Teďka zase další chain lightning, pojďme ho tam hodit, yes, kámo, hele, ty jo, teď se mi fakt jako daří. Já má zírám, teď se nám daří jak hovado. Jako vůbec nám to jako nebere hápka, já jsem na 100% na 1000000% spokojený teď. Pojďme si dát možná collection distance, anebo dáme si damage procent? Hele, možná jo, dáme si o 10% větší damage, schválně jako jestli to bude lepší nebo ne. Hele, ještě mám větší damage, nice, takže ještě máme o 10% dalších, ty kráso, tak to je velmi dobrý, protože teďko dáváme enormní damage. Dal jsem si upgrade ještě na ty vormíky, aby jsme samozřejmě měli ještě v tom větší damage, ty kráso, takže tohle to bude velmi dobrý, kámo. Hele, teď koukám, že spell effect radius plus 5%, to asi moc dávat nebudu, ale možná si dáme HPčkovej boost, jo, aby jsme teda měli víc HPček maximálních, jo. Jenom teda problém je, že teda je, úplně to tady teďko ztrácím jako HPčka jak hovado, takže pojďme dát frost auru. Já potřebuju teda hápka, někde potřebujeme sehnat, já vůbec třeba teďko nevím kde, protože teďko jsem úplně totálně v hajzlu. Kámo, prosím, spavněte se tady HPčka někde, neříkej mi, že si teďko ty HPčka tady teďko nespavnou, to je úplně totálně v řiti. Máme ty animáci jsou teďko úplně totálně všude a já nevím odkud jako se jim prostě vyhnout. Kámo, ne! Ne, já umřel! Vážně jsem dostal jenom 5 coinů, to si fakt dělá ze mě legraci, ale tak budu mít aspoň o 10% větší damage, ty kráso, no. Hele, jako, sice se upgradeujeme furt, ale teda furt jsme neustále teda jako slabí jak svět. Pojďme na zase znova chain lightning, jo, budeme furt neustále takhle dávat tyhle ty blesky, ty jsou velmi dobrý a uvidíme, co se nám teda dá dál, jo, uvidíme, schválně jsem docela zvědavý, co se mi tady dál odevře. A okej, blob missiles, to by možná mohlo být zajímavý, že takhle budeme teda neustále střílet jakoby do stran. A vlastně když potom teda samozřejmě tady jich bude víc, tak by to možná dávalo smysl. Hele, mám tady nová, jo, nevím, co to teda jako je. O, to je takovýhle jakože kop, v podstatě jakoby bouchneme jako do země a tím dáme jako damage, chápu to dobře, to je docela dobrý. No a samozřejmě blob ball, ano, dáme si blob ball, protože to je jediný, co jsme tam teda před chvíličkou měli, takže vůbec jako to nevadí. Nicméně APčka, děkuji, teď se tady spavnul na začátku a předtím se mi spavnout nemohli. Dáme si damage reduction, aby jsme teda samozřejmě dostávali daleko menší damage od těch animáků, takže doufám, že to teda jakože zabere. Mohli bychom si dát samozřejmě HPčkový regenerace a potom bychom si mohli dát ještě nějaký další jako upgradey. Tady jsem dostal reward chestu, takže skvělý, získal jsem se teda zase další HPčka, máme upgrade nutý aspoň. No a zatím se nám teďko daří celkem dobře, jo, jako celáčko zírám a jsem celkem i spokojený, že to takhle jako v podstatě jako jde. Rovnou si můžeme vzít HPčka tam nahoře, i když koukám, teďko vezmu si asi ten cooldown na tady tohleto. Z další chesty jsem zase dostal protection, takže skvělý, máme teda jako vylepšenou protekci, velmi dobré a já bych to teda viděl asi na to, že bychom si teda dali další upgrade. Možná to vidím na collection distance, to by možná šlo, jo, proč ne? Pojďme, teďko bude další upgrade, takže skvělý. Dáme si damage up, asi jo, má speed si dávat asi nebudu, to si myslím, že je úplně totální kravina tady v tomhleto. Ale jako těžko říct, jo, já jsem úplně totálně na začátku, ty nejlepší buildy si samozřejmě budeme odemykat až postupem času, že jo. No, já jsem si vylepšil konečně chain lightning, protože ten se mi tam ukazoval už teda jakou dobu, ale teda, jo, dal jsem si ho teda bohužel až teď. Hele, další coiny, děkuju. Kámo, zase minimum HP, to si dělá ze mě legraci, takže počkej, regeneraci, nebo dáme jump count, no počkej, dáme damage boost, jo, ať máme větší damage, ať to tady teda dáváme daleko více. I když, hele, já se trošičku regeneruju, jo, to je na jednu stranu docela fajn. Ty krása těch enemáků tady zase, to je totálně šílený. OK, dáme si damage teda ten bonus, děkuju, takže ta nová dává daleko větší damage a hlavně dobrý, že máme teda fakt jakož ten collection bonus, že vlastně vidíte sami, že jako fakt jako z dálky ty věci získáváme, takže to je
opravdu dobrý. Já bych dal damage tady tohle, já si myslím, že se chvíličku stejně chcípnu, takže za chvilku jsem opět totálně jako v řiti. Takže, no, to říkám. Ale máme tentokrát loot 25, takže to je velmi dobrý. Počkej, já jsem získal novýho bloba? Ne. Já jsem se, že jo. To je takem škoda, že jsem nezískal novýho bloba, protože teda další blob je za 250 coinů, což teda v tuto chvíli fakt nedávám. A já bych teda na teda další HPčka, jo, a já jsem zatím spokojený. Pojďme na další hru. Kámo, další run. Co bychom mohli tentokrát dát? Dáme zase Frost Auru. Ta Frost Aura je velmi dobrá, protože ta fakt dává neustále damage, jako furt neustále, když si někde jako hejbete, tak dává furt neustále damage, víte sami. A to je prostě dobrá věc, jako jo. To je prostě super, protože vy vlastně nemusíte čekat, než se něco prostě vyhodí nějaký blob nebo takhle. Dáme si cooldown reduction nebo collection distance. Já možná hodím rovnou ten collection distance, ať to máme takhle od začátku. Rovnou dáme i ty wormy, kámo. Ty wormy jsou dobrý jak sviň. Kámo, rovnou i novu můžeme mít, jo. Oh, no tak počkej, tak to já tu novu asi si dám, jo. Hele, máme frost auru, máme zároveň i novu, kámo, toho to bude dobrý. Ty krásně do toho ještě můžu mít chain lightning, no tak to je mega dobrý, kámo. Máme teď takových upgradeu, to je šílený. Teď jsem získal dokonce další magnet. Wow, to je paráda. Takže tím pádem máme ještě vylepšený magnet, pokud to teda dobře chápu. Já normálně zírám, ty gráso. Pojďme dát možná health regeneration nebo damage reduction, možná. Já si dám regeneraci. Ať se teda trošičku pomalu jistě regenerujem, protože teda hápka už teda skoro žádný nemám. To je opět totálně šílený, jako. Jak si ty hápka neberete od začátku, tak si opět to ptáme v řiti. Dal jsem si něčko frost auru, protože nic jiného tam teda bohužel v tuto chvíli teda jako nebylo. No a já zase pomalu, ale jestli teda začínám zabíjet ty enemáky takhle hezky ze strany, protože to je taková podle mě nejlepší jaková varianta. Hele, dáme si damage reduction, pěkně. Zatím těch enemáků tady teda není tolik, takže zatím dobrý, má zíram. Dáme si damage reduction, ano, ať máme zase menší redukci damage, tady třeba něco získáme novýho. Hele, zase damage reduction, takže skvělý, velmi dobré. Musíme zredukovat to, kolik prostě normálně tady, jaký dostáváme damage, to jsem teda chtěl říct, že to prostě musíme nějak pořádně zredukovat. Hele, hápka, super. Těch enemáků tady zase, to si děláte ze mě legraci, ty kráso, jak já vám tohoto ty kráso dáváte, jako já fakt nechápu, jak. To je fakt šílený, kolik těch enemáků tady po mně jde, to je jako fakt jakože neskutečný, kámo. WTF, kolik se jich teďko jenom spavnulo, to co to je, sakra. Já dám projectile count, nevím, co jsem teďko tady teda dal za upgrade, ale doufám, že to teda bude dobrý, no ale jste, jsem chcípnul. Tak či tak jsem získal zase aspoň 25 coinů, takže já jsem za to aspoň rád. No pojďme si dát zase asi HPčka, protože to mi přijde asi jako nejlepší zatím dávat neustále teda víc a víc bodů do toho HPčka. Jakože musím se přiznat, že tato hra mě fakt jako baví, protože furt je to neustále jako sice to samý, ale furt se zlepšujete a víte o tom, že na 100% potom až jako se pořádně zlepšíte, tak se někam dostanete. Je teda celkem škoda, že v jednom videjku vám to kompletně ukázat nemůžu, co je třeba dál. Teďko jsme v kapitole 1, já jsem se dostal maximálně třeba do půlky. Ale pokud byste chtěli a prostě byl by tady pořádný ranec lajků a chtěli byste to pokračování, tak bychom natočili další pokračování třeba z nějakých jiných levelů, že bych se prostě propracoval dál a bylo by to dobrý. Takže je to jenom na vás, jestli chcete pokračování a my se uvidíme když tak někdy příště. Zatím, čus.